Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme už druhý video z Uncharted 4. A tačím to hned potom, takže hned pokračujeme, kde jsem to minule vypnul. A může být rovnou se asi pokračovat. No. Wow, typce, tak čus. Já chci titulky, já chci slyšet všechno. Kámo, kam mě to vezeš, kámo? Já se tě začínám bát. Já s tebou nikam nechci, kámo. Prostě tohle víš. Já to nechci. Gustavo. Hey Vargas, déjanos a nosotros. Nos encargamos Co de za él. buzne? Quítense, cabrones. OK. Looks like you have some fans. Yeah, my adoring public. Ne. Lol. Počkej, jak jsi šel, kámo. Co je? Je tamhle, sorry, kámo, chill. Já mám první, já nechci, kámo. Abre la reja. ¿A dónde lo llevas? Es una sorpresa. No, to je... Diviértete. You speak a little Terribly. Spanish, you know. Wait, what did you say? You'll find out soon enough. No, prosím. No to zdi děláš srandu, já tam nechci, kámo. Můžu se zastavit? Můžu jít domů? Kámo, jdi do pohodě. Čus, týpku. Nada, amigo. Kys... De este me encargo yo. Co to chce? Kámo. Jak ti je? Je dobře? Ne. OK, sorry, kámo. Nechci takhle dopadnout. Where are you taking me anyway? You'll see. Však uvidíš, jo. A kam mě to vezeš? No, no, no. Nada. All right. Aha, OK, no. After you. No, proč až po mně? Jsi první, this ne? isn't sketchy at all. No, to vypadá fakt Hey, bezpečně. you know, this doesn't look like the warden's office. Go left. Doleva, jo. Já budu doprava. Hehe. Your other left. Yes, A. sir. Škoda. Tak tam bylo zamknuto, takže jako jsem moc nemohl jít. A teď kam jako? Through there. Tudy. Kudy? No, když zase zamčeno, tak tudy. No, tudy, asi jo. Mě to obrdelo, ne? OK. Here we are. A co tady po mně chceš? Wow, a to je krásný. These cuffs off or what? I want in. In? Whatever you hope to find up there, I want in. Come on, Vargas. The deal was just to get us in and out of here. That's it. Just? I'm sticking my neck out for you gringos. Yeah, and Rafe is paying you a lot of money for your trouble. See? Rave? Jste zobaczcie. But not nearly enough. You were told not to open that. Yes. I was also told not to take bribes, not to bring anyone here, and not to beat on my inmates. But here we are. Just be careful with that. It's 300 years old. I was a member of Captain Henry Avery's crew. You know who that is? He was a pirate. The pirate No. who pulled off the biggest heist in history. Pirát. And got To jo, away. pirát. I looked him up. It's great. Over Can we- $400 million worth of gold and jewels. All for No, one co single šperky, ship. tak já tam budu muset zase líst, ne? Ale dát My poklad. guns were. I'm familiar with the story. Can you get to the point? I occupied the highest cell in the Spaniards' prison. Here. I hope someday you will find your way into this infernal place, bear my cross, and discover the Kříž, riches jo. of paradise. Tak mu mám donést kříž, jo. What do you want? The riches of paradise. It's a metaphor. No.
You and your friends did not pay to get into this infernal place in search of a metaphor. I want in. I tell you what, let me go up there, check out the prison cell. If there's still anything there after 300 years, we can take this up with Rafe. Come on. Je mu zdrhnou, že jo? Letter. Por favor. How you gonna get up there anyways? Climb. Oh, unless, of course, you want to do it, since you No, want to to nás to pro jistý. Just don't break your leg. That's the Jo. To bude nějaká... To otočím, že jo? Tam poběžím. Wow, to je krásný tohleto, no. To... By the crates. Okej, jak... No pořád nemůžeš ty katrmalce, kámo. Asi tudy dolů. Uiii. Jo, fail. Yo, piece of cake. Tak to je easy, ne? Jože. Co tam je? To nic není, ne, nebo jo? Co tady je? Hele, poklad. Jej. To jsem tady čekal, že tam nic nebude, ok. Nějaký poklady už jsou tady vybraný od bratra, že? Takže jo, to spíš nebude tohleto. Je to tady, ne? Jep. Takže spíš to nebude to. There's the prison Na ty cell. poklady jako, ale to je úplně jedno. To neskočím. Já nemám pro vás. Asi budu muset vzít, ne? Někdy ale kdo ho najdu, nebude tady. Hele, co tady? No jo. Business. Tak to jo, tak to pak jo. To je v pohodě, teď to je easy. Hopla, hopla. Hopla. Here we go. Uop. Celkem v pohodě. Ok, tak jdeme. Další. Tak, jo, tudy. Hop. Jasalek. Kámo. Je tady. Co to nevšim. Looks like I can slide down there. Wow. Look on that post. Pojď. Tak trošku se ještě rozhopnu. Uj, I'm gorila. To je opičák. Wait till Sam hears about this. No, a kde jsem teda, jako už jsem... Protože tady v týdách, jak dospíval. Onward and upward. Co tady jako? Co je tohle? Ej! To znám prostě ze všech dílů, že tam vždycky když jsou hrabolky, tak tam se dá skočit. Uj. No, gotta find the To snažím se teda co nejrychleji, ale... Aby... Dělej. Skákej. Hej, on se tady normálně zasek. Ok, tak tudy ne, no. No to děláš srandu. No já tam půl hodiny takhle prostě stojím a zase tak nic tam dít nebude. To je vtipný. Hard to believe there were dozens of Whoa. pirates all up in here just No, co je tady? Okay. No, bylo to dobrý? Jo, dobrý, jsem se že jsem to podělal. Čekaj, tam bylo něco. Barely To je jedno. believe this place is still standing. Savannah sure knew how to build a sturdy prison. Hele, Wonder how many pirates died wow. here. Jo, tak to mám vyrvat. Ok. Tak, jdeme? Alright, not gonna lie. This is pretty awesome. No, když je to tak baví, no tak já nevím, tak... Muzdrhni. Wow, to je fakt pěkně obrovský. Kam ses to sakra dostal, kámo? Wow. Nový pozor, kámo. Nerad bys jsem to chtěl dělat znovu, aby se tady roznás. Here we go. Burns' cell. Cell? More like a suite. Co to je?
Okay. Where to begin? Co je? Hele, Sun and moon. slunce a These měsíc. symbols for gold and silver. Co to stříbím? No, dobré, to je nějaká Says something ranka, like this on sakra. the letter. Note. Huh. To je ten Well, papír. that's part of the symbol. Ah, there's the other half. Počkej, ale tam je měsíc? Ne. A tam je slunce. Hele, počkej. Jo, That's more like it. hele. Okay, got a zodiac symbol. Sagittarius. And the Scorpio sign. No, jako to mám tady všechno vyzkoušet? Ježiži. Počkej. That's not it. 10 and 2. X and II. Mělo by to být ono, podle mých výpočtů. Prosím. Je to tam? Ej, když ty píšťalípe. Ale to ten kříž. Digna factis. Digafantik srapismus. No, dobrý. To navrátit a vlastně co z toho bude mít, nic. This is it. Time to head back. No, jdeme zpátky. Počkej, ale jak? Hele. A jak ho vykopnem? Já nevím. Zobačka nikdy není rád. Aha, to bylo to komízy. Gotta watch that first step. No, to ty musíš, kámo. Jak skončíš. Fuj, už jsem salak. Down we go. Dolů? Nemám to vykopnout? OK, tak jdeme dolů. Now what? Jo. Tak. No a to je... Počkej, nahoru. Žabička mod activated. Careful. To je špatná cesta. Joj. Dobré. Skočil jsem dobře, ne? Prosím. Ne, tak asi ne. Počkej, jo. Už. One more time. Pojď. No jo. Yeah, see Rafe do that. No. Marnilo to poradně, no jo. There goes my shoulder. No jak Jim by z toho zemlátil hlavou? There's Vargas. I want a cut. I want in. Haha. To vypadá, že se tak v ní sedám. Kude, jo tamhle, tam je na lano. Pojď, no jo, dobrý. Kam teď? Oj, to jsem to viděl. No jo. Tam. Hop. Pořádně to přeskákej. Hopla. No jo. Hop. Žabička. No jo, super. Až. Hop.